velikonoční svátky jsou svátky klidu a pohody. Drobnosti, už je to tady! Zadáme, komora! A nejlépe si je užijete. Pirok je potěšení, milostivá paní. Prosím. Se nestydíte. U oblíbených českých a slovenských filmů. My jsme poctiví jezidáci z Hoštic. Pržte hen. Slunce, seno, erotika. Martin a Venuše. Princezna se zlatou hvězdou. Partie krásného dragouna. Vysíš? Vysím. Hej, Rup. Vynalezl jsem telefon. Jára Zimmermann, ležící spící. Velikonoční pohoda na CS Filmu.